Takže vítám vás u našeho nového let's play. Já jsem z Srbky a jak můžete vidět, budeme natáčet Minecraft. Takže jdem na to. Vytvořit nový svět. Pojďme si ho cool. Sakra. Cool. Dáme si bonusovou truhlu. Vytvářet náhodné stavby se necháme. Typ světa výchozí a takže se nám buduje terén. Ano, jsme tady zrovna u dřeva. Se natěžíme. Máme nějaký zásoby. Co to bylo? No. Takže dneska bych si chtěl udělat, no než bychom našli nějaký suroviny, spíš. Jo a jo, ta bonusová čestka. To jsem úplně zapomněl. To ujde. Jídlo se nám hodí. Truhla taky. Trochu musel spadnout do vody. Promiňte, já jsem nemocnej. Takže teď si uděláme krafťák. Tak, na tyčky. Ještě takhle, ještě tak. Krafťák si dám sem. Musíme nejdřív dřevěný krumpáč. Teď uděláme díru, aby jsme si mohli nějaký kobl. Uhlí. To je dobře, aspoň máme na torče. Jo, jen tak pro zajímavost, takže to je moje první let's play video. Jestli se vám to bude líbit, tak dáte prst nahoru anebo odběr. Když tak bych byl rád, abych mohl natáčet další videa. Takže mě to fakt baví. Když tak se vám omlouvám předem, protože moc nebudu mluvit. Zvyknu si, že se vždycky rozpovídám. To by asi mohlo stačit. Máme těch 20. Uděláme si celou výzbroj. To budeme potřebovat ale víc. Tyček. Klan. Tak. Ještě bych si udělal pickaxy. Lopatu. Bude stačit jedna. A meč. Takže krafťák se zničí.
Iron. Jsem si myslel, že je tady jenom jeden. No, počkejte chvilku. Na Skype se dám jenom neviditelný. Tak. Fakt se dobře omlouvám za ten kašel. Ale fakt za to nemůžu. Sakra, chci najít nějakou blbou jeskyni, nebo něco takového. Ty vole, to jsem zašel se na místo. Jasátku. Nějaký prasátku. Tak se podívám, kolik mám věcí. 6 syrovýho kuřecí. No, dobrý, to bude stačit. Stěpíška, potom je kouka. Mrtvá. Mám vajíčka. 3. Že bych si mohl natěžit písek. Jsem u něj. Nějaký trošek. Počkat. Z 9 skla mám 16. 16 ten stěž. Vy víte, co myslím, já si teď nemůžu vzpomenout, jak to jmenuje. Ten drak. Ty vole, ta písnička, ty písničky neštvou. Teď jsem si to vypínal. Kolik mám? 56. Stačí mi bohatit. To je výhled na hovno. To byl lak. Tak se vám omlouvám za to, že jsem dneska nestihl nějaký ten příbytek. Svých baráček. Jo, že by se zadařilo. Aspoň trošku se zadařilo. Kdyby skočil dolů, tak pak nevylezu. Dolů slezete v pohodě, ale nahoru pas se nedostane. Když jo, dostanete, ale těžce. No, spoutky. Zkusím se zamtavit. Ty vole, tady. Plav. To je plavec, teda, ty. Ty za něj dělání tisícovky. No, konečně. Takže dotěžíme tady ty irony, co v Queen najdeme. Končil bych to. Šup.
jsem nejel rohlík. To jsem dával, to zničím. To je všechno. Asi ano. Takže já se s vámi loučím a když tak u dalšího videa. Čus.